Dáte si zmrzlinu? Jasně. Nebo radši whisky s ledem? Nebo budem stavět sněhulaky? Nebo půjdem lyžovat, nebo se bruslit? A pak, až přijdete domů, tak si rozmrazíte pizzu. Fuj, já radši čerstvost. Jsem ledoborec. Jsem borec, který se zajímá o led. Ne, že by ho lámal, ale lámu si s ním hlavu. Lámu si s hlavu s tím, kde jsou na ledu jaké nečistoty. Možná se divíte, že to ještě v 21. století není známe, ale je to tak. Jak vlastně vznikne led? Zmrazením vody vznikají malinké krystalky. Tady mám 3. Krystalky ledu mají povrchy vystavené vzduchu, jsou tam povrchy mezi jednotlivými krystalky a jsou tam takové škvíry uprostřed. Těm se říká žíly, nebo také špelujky a jeskyníky. A když si představíte 3 láhve takhle složené, tak to je přesně, co ty žíly jsou. Kavitky se tomu taky říká. Jsou trošku menší než tyto. Jsou užší než váš vlas. A když zmrzne voda, která je trochu špinavá, což jsou vlastně všechny, tak všechny nečistoty se vytěsnají z toho ledu do těchto žil anebo na povrchu. Můžeme si to zkusit. Každý z vás se teď stal molekulou vody a já řeknu zmrzni a všechny nečistoty vypadaly do uliček a žil. Můžete se podívat, kolik jich tam bylo. Všelijaké jonty, molekuly, plyny. Všechno vypadalo do uliček a žil. A já se teď o těchto molekulách, které jsou v žilách, mohu dozvědět spoustu informací. Když na ně zasvítím, tak oni na mě posvítí zpátky. A protože, tak jako lidé na okraji společnosti mají změněnou psychiku, tak tyto molekuly mají změněné elektronové stavy, tak svítí úplně jinak, než kdyby byly ve vodě. Já se mohu dozvědět i takové detailní věci. Například, jestli je jon sám, anebo jestli jich je tam víc u sebe. Můžu se dozvědět, jestli se drží za ruku. Nebo i takové intimní věci, jestli se objímají face to face, anebo jsou k sobě bokem. Tyto všechny informace jsou skryty v elektronové spektroskopii. Takže nejdůležitější poselství, molekuly z ledu jsou vytěsněny na okraj. Voda je netolerantní a všechno vytěsní ven. Ale co už s tím? Dej to k ledu. Zmrazit a zastavit. Jsou to synonyma. Byla až do roku 1992, kdy Norimichi Takenaka přišel na to, že zmrazením se některé reakce strašně zrychlí. Ale když je to proti zdravému rozumu. Selský rozum a Svante Arrhenius nám přece říkají, že čím nižší teplota, tím menší reaktivita. Jak je to tedy možné? Odpověď už znáte. Odpověď je v mikroskopickém uspořádání. Molekuly, které jsou tak blízko u sebe, spolu přece musí reagovat. Příkladem nám budiž kyselina dusitá, kterou když zamrazíme, tak rozmrazíme kyselinu dusičnou. Reaktivita se urychlí o 5 řádů. Je to, jako by měsíc trval půl minuty. Dalším příkladem je to, že kavitky ledu způsobily, že RNA se mohla vyvíjet velmi rychle a proto se předpokládá, nebo jedna z teorií je, že život vznikl právě v těchto kavitkách. Tato reaktivita je nečekaná. A tudíž, když si doma mrazíte polívku, tak často se vám může stát to, že si z kuřecího masa uděláte masox. Proto preferuji čerstvou krmi. Slaná voda. Když mrzne slaná voda, tak v ní občas nějaký jon zůstane. Tady
nám zůstal jeden chloridový anion. A mně tady v Roztoku přebyl jeden sodný kation. Co se stane mezi chladně a záporně nabitými jonty? Vznikne potenciál. Tento potenciál v ledu může mít až 100 V a je pak neutralizován během protonů, které nosí elektrický náboj v ledu. Takže, milé děti, neolizujte ten led. Je toxický, kope a je na něm hydroxid. Zjišťujeme elementární pravdy o ledu a jeho nečistotách. Kde jsou, v jaké podobě, koncentracích, jak se přetváří. Termicky, fotochemicky, elektrochemicky. Je to nezbytné pochopení, simulaci, predikci, chování látek při zamražení a rozmrazení. Je to důležité pro ty, kdo něco mrazí. Pro mamněnky v kuchyních, farmaceutické a potravinové průmyslníky. Dále pro vytváření meteorologických a klimatických modelů, možná i pro pochopení ozonové díry a pro vznik života na Zemi vůbec. Takže prosím vás všichni, neolizujte a zkoumejte ten led, co je tak toxický, kope a je na něm hydroxid.